babičko, co vás naštvalo teda? K tomu kradení toho káčera. Ne, babičku, mě ne, babičku. Protože oni pak ty kluci ty šátky rozkubali. A ona to musela znovu vyšívat, už jedin. To není rozkubané. Teď už ne. Solo od rodiny. Co to je? Solo? Solo od rodiny. Aha. Tak jak to tak ukradl? No. To si namluvil? To bylo domluvené, nebo co? Ne, mám silu takovou. A nedošel z kuhoně nic? Ne, naštěstí ne. Pojďme, nevím si ho. Tak musíte udělat proužek. No, však ano. Pojďme, jo. Pojďme, proužek, jo. Thank you.
ještě si našli krásné kostelecké hodové placky, možná 50 kusů, takže neváhejte, nakupujte, už nebudou. Dneska v akci za 10 korun kus.